Ráno nás tlačí ven z postele. O ne. Nutí nás honit se za sny. I když je nikdy nedokážeme dohonit. Schválně, jak bude vypadat. I když jsme příliš vyčerpaní, udělat další krok. Pan Angelo. Ano. Pozdravuje vás pan Salieri. Rodina je věčná. Takže to je finální pro Sofie hodně jinačí, no. A teďko, hele, tohle je nejlepší. Ta hra má 4 obtížnosti, ten remake, a když to dohraješ na klasickou, tak je tam easter egg, který jsem vůbec nepochopil. Je tam easter egg, že jenom na tuhle obtížnost, když to dokončíš, tak při titulkách začne hrát tohle. Everybody wants to go to heaven. Y'all thought I was soft as cotton. Y'all thought I was a trick. Ice Cube. Messed around and forgot I was right. Kámo, proč jako poslední song dali song z traileru na Mafii 3. No jasný, to je ten bude trojka. Jebe? Jebe jim? Tohle máš podle co užil to mi. Jako seriózně, dropnou Ice Cube. Tak. Jsi zděsen. Ale pak po minutě to přejde na klasický Mafia tým. Nemůžu si dát tyhle ten, viď, na Steamu vrácení peněz, tyho. Kolik je tam hodin, musím to hrát 8? A 2 hodiny, když to hraješ více jak 2 hodiny, tak už ti nevrátí peníze. Ne, to bylo slabý, tyho. To finále, ten finální proslov mi přišel, že jako, že v originále byl určitě lepší a tyhle titulky to docela zazdíly, no. No, pojďme. Conan Angry. Ale, pojďme tohle jako, co se nestalo tohle a kdybych to jako já psal teda, to jsem si vzpomněl vlastně. Mm-hmm. No. A, tak prostě jistě ta hra nebyla napsaná, mě bylo 23, v životě jsem nic nenapsal, kromě vole maturitní práce tyhle slohový. Hmm. A, dělal jsem komiksy, ale to, jako, to bylo všechno jako rázně sračky a když jsem to psal, tak jsem se učil psát jako podle příruček, jak se vlastně teda ty scénáře píšou. A vlastně opravdu spousta těch dobrých momentů, co tam je, je tam prostě proto, že to mělo nějakou pointu a já jsem se snažil vyjádřit nějaký jako myšlenky. Primárně o tom, o těch borcích, který vlastně jsou že jako, že teda nerespektujou ty zákony a sami si je vytvářejí. Mm-hmm. A že to je vlastně jako ultimátní taková jako svobodomyslnost, která ale má dost jako hroznou cenu, že jo. A to je jako pointa té hry v zásadě, jo? Že prostě borci, tyhle borci prostě jsou jako a vlastně dvojka tuhle to jako chtěla dát jako trošku na z toho piedestálu to chtěla dát dolů, jakože ty borci jsou vlastně většinou kokoti, jo? Že prostě jsou si jako na první pohled cool, ale že ta realita toho je jako toho jejich života je vlastně dost jako odpudivá spíš. Mm-hmm. A což se do té dvojky taky bohužel nedostalo, protože ten konec byl nakonec tady přepsaný a zase prostě ta pointa toho konce je úplně jako mimo, tak to prostě skončit nemělo. Sam nebyl zrádce v tom, to, tak já jsem bych to udělal, mm-hmm. Sam prostě nezradil, všechno to na ně nastražil ten Falcone, aby právě, aby to svedl na ně. A myslíš Henryho, sami v jedničce? Teda Henry, no, to je úplně zmatený, Henry. Tak Henry není zrádce, tyho prostě, a všechno to na ně nastražil ten Falcone, aby to právě, aby se mezi sebou všichni pozabíjeli a on pak jako měl volný jako průběh. Mm-hmm. Pak tam bylo několik konců, podle toho komu kdy v čem pomohl, tak mm-hmm. tam byly různý konce, že prostě skončil v kriminále, nebo tě zabili, nebo zabili Joe'a, nebo prostě jako různý jako varianty. Mm. A jako vůbec nevím, proč tam je ten konec, co tam je, protože prostě nedává žádný smysl, vůbec absolutně žádný a jako prostě nemá žádný smysl to, co se tam stalo. Prostě Henry neměl žádný důvod je zradit, prostě je to celý blbost. A teď jako to je na tom to nejvíc, prostě, že snažíš jako sdělit nějakou myšlenku a zbyde dobrá střílečka a ta myšlenka je pryč, uh-huh. protože to jako někdo přepíše a ten někdo tam žádnou novou myšlenku v zásadě jako nedá, tohle je banalita. Hmm.
jako prostě rodina je nejlepší. To je prostě banalita, když řekne každý franta ty v hospodě po pátém pivu. To je všechno, to je moje všechno, prostě všechno bych za ně dal. To je prostě úplně banální prostě hláška, prostě jakože jako ten, ta pointa té hry celá byla přič úplně něčem jiným. A já jsem si jako všimnul, že i v tom textu, teda v těch, jako když jsem to hrál, tak tam, jako v těch, tam kde se to právě změnilo, ty dialogy, tak, tak tam jako právě strašně se snaží, mně přišlo, že se vyzdvihovat jako to, jak on si jako žije. Jako, že prostě je teda někdo, že prostě jako to dělá pro ten dobrý život prostě. A v tom originále to taky tak jako nebylo a bylo to jako celku naschvál. Tam se takový ten psychologický profil borce, který se jako dostane do nějaký situace a teď vlastně je tak jako trochu sociopat, že mu to uprdele. Prostě to, a tam jako je specifická scéna, já myslím, že to v tom remakeu to není, kde on se ho prostě ptá, to vám jako nevadilo, že se zabije lidi? A on říká, ne. Ne, protože, že jo, oni šli proti nám. A... No, no, a on prostě říká, ne, nevadilo prostě, sorry. Prostě jako, to nebyli žádný borci, na kterých mě záleželo, ale je mi to jedno. Prostě. A je prostě sociopat. A, jako, a takže já bych spoustu věcí tam přepsal.